Já vám přeji krásné úterý, dneska máme 12. září. Zdravím vás z Olomouce, já chci dneska po práci do Lidlu nakoupit, dlouho jsem tam nebyla, takže tam juknu. A potom mám tady kousek kik, tak bych se stavila na nějaký letní výprodeje, protože loni jsem takhle třeba holkám nakupovala kraťasy, tři čtvrťáky, šatičky už na další sezónu. Mají to tam opravdu ve výrazné slevě. Mám pocit, že jsem tam kupovala i žabky nebo něco takového loni za snad 25 korun. A ty kraťasy taky za super cenu. Takže vždycky kupuju o číslo větší a zhruba už ty holky mám jako v oku, tak tam bych se taky mohla mrknout. A potom psali jste nám na Instagram i do nějakého videa, že byste chtěli vidět naši sekanou, nebo manželovu sekanou. On fakt umí teda skvělou. Takže bychom vám ji taky natočili, protože mám v plánu dneska koupit mletý maso v Lidlu, takže bychom se do toho asi zítra pustili. Teď mám tady normálně diváka, kouká na mě kočka. Tak to je vtipný. Kouká do auta a asi sleduje, s kým se bavím. Já mám velkou radost z toho počasí, že nám to pořád takhle krásně svítí, hřeje a to babí léto neskutečný, jo, neskutečný, takže užívám si to. Já myslím, že asi většina z nás úplně jinak se stává, funguje, pracuje a i odpoledne je to hodně příjemný. Už vlastně i to ráno, potom dopoledne, jak to sluníčko vykoukne a začne hřát a to je prostě paráda. Tak jo, takže půjdu pak do toho Lidlu, ukážu vám nákup nebo nákupy. Uvidíme, jestli se mi podaří něco i v tom kiku sehnat. Kočka. A já tady mám pro vás nákup z Lidlu. Tak já asi začnu tady od té strany. Vzala jsem dvě avokáda, tady ty plcatý broskve, já tomu teda nějak jinak neříkám. Potom svačinový sáčky nám došly, to jsou tyto. A ještě tady tyhle jsem vzala, jsou pytle zase už větší. Potom měli za 13,90 tady to velký balení tyčinek. Havlík trvanlivé tyčinky, ty jsou výborný, takže XXL za 13,90, úplně super, úplně milujem. Pak tady mám dvakrát řecký jogurt, po další době jsem vzala i tofu, to bylo v akci, tak jsem si řekla, že udělám nějakou dobrotu, nějaký třeba rychlej oběd. Dvě mysli tyčinky a ještě jsem vzala tady ty pomazánky. Tahle ta je s osmaženou cibulkou, nebo někde jsem to tady viděla. Pomazánka s praženou cibulkou, rostlinná pomazánka z tofu. Je to něco, jak kupujeme od Lun, teda ty rostlinné pomazánky. Francouzská, škvarková, ještě mají jiný. A tahle ta by měla být na ten francouzský styl. A za mě to je teda taková imitace té francouzské pomazánky od Lun, teda právě. Nebo teda aspoň mi to tak přijde, jo. Vzala jsem žervé, protože bylo tady to velký balení. Vlastně 120 gramů XXL za 15,90, takže to naprosto milujem taky. Manželská pí a já mám ráda to klasický, takže jsem nabrala asi 4 a 4, ještě jsem asi už něco schovala. Vzala jsem i po další době, jak se to jmenuje, paštiky. Dva jogurty, tyhle jsme ještě neměli. Mám tady kokos a ananas, příchuť a červený rybíz s brusinkou. Vzala jsem selský jogurt. Tady to mysli, máme taky rádi. Zapečený mysli bylo v akci za 40. A nemá moc cukru. Kupuji opakovaně 13 gramů cukru, což je super. Pak holkám udělám určitě radost, protože jsem koupila fuety. Mě to teda jako úplně nechutná, ale manžel s holkama to naprosto milujou. Takže jsem vzala rovnou dvakrát. Za 39,90 byl jeden ten balíček, tak to se hodilo. Vzala jsem dva vahčený toaleťáky za 25,90, to už je u nás takový standard. Máme moc rádi, mají výborné složení. A vzala jsem si i tyhle vložky, ty mám taky docela ráda. Měly taky výhodně, tady to větší balení, jich tam vlastně 20 za 30 korun a je to bez parfému. To mám ráda. A tady na druhé straně mám takový velký balení marshmallownů. Ty byly asi za 32 korun. Tak holkám taky udělám radost. Potom 10 rohlíků jsem vzala, protože já to teďka dělám tak, že vždycky část zamrazím a část sníme. Po další době jsem vzala i párečky lahůdkový, no, jenom za čas. Mletý vepřový maso. Kilo měli za nějakých 119, to tak nějak. Dvě másla, jedno bylo za 42,90, takže to se taky hodilo. Mám tady takhle čtyřikrát mozzarellu, protože máme domácí rajčátka, takže uděláme si na večeři
nějakou dobrotu. A pak tady mám ještě takhle ve slevě krutí paličky, tady Megy řádí, jo, kdybyste slyšeli nějaký zvuk. Kuřecí, teda krutí paličky za 71 korun ve slevě. Tak to teďka určitě spotřebujeme během pár dnů, protože jak teďka s manželem má, manžel má odpolední, tak vlastně si vaříme jenom pro sebe, holky jedí ve škole. Tak myslím si, že to je super právě na tohle, na nějaký dobrý oběd. No, ještě tady máme dva melouny, že? Ty vám asi neukážu. Hrozně zajímavý, Megy. Vzala jsem jeden takový větší žlutý meloun, ten byl poslední. A vzala jsem takový ten mini meloun, ten vám asi už neukážu vůbec, tak jsou tam dva. A máme teploučko hezky, budeme mít návštěvu, takže ho vychladím a bude to jak najít, bude to super. A ještě tam mám vlastně nanuky, to vám ukážu. A takhle vypadají nanuky, 8 plus 1 Nesquik. Já nevím, kolik stály, ale řekla bych kolem 69, takže 9 kusů a tohleto jsme neměli ještě nikdy, tak jsem zvědavá. A jak říkám, teďka jsou prostě ještě vedra, začátek září, úplně ideální počasí. Dát si dobrýho nanuka, když holky přijdou ze školy, tak taková sladká obměna. A jestli koukám správně, tak nejsou ani moc sladký. 22 gramů na 100 gramů cukru. 22 gramů na 100 gramů výrobku jsem chtěla říct samozřejmě. A jeden ten nanuk má 7,8 gramů cukru, což je úplně paráda, si myslím. To pomalu máte i jogurt sladší, když si dáte. Takže si dám asi taky. Tak to je super. Ochutnám určitě. Tak a byla jsem v Kiku a byla jsem úspěšná. Ulovila jsem nějaký kousky, letní kousky ve výprodeji, takže na příští rok. Mám tady žabky, které jsem teda kupovala i loni za 25 korun. Tyhle ty budou sárinky, velikost 36-37 a fakt teda hrozně hezký. Tyhle byly úplně poslední. Pro Nalinku tady mám velikost 38-39, taky za 25 korun. Takový hezký černý žabky. Ona teďka skoro v 9 letech, za pár dnů má 9, má velikost 37-38. Takže už mě dohání, mám 40. Takže tyhle ty budou snad dobrý příští rok. Já jsem si tam vzala ponožky, tady ty 4 kousky za 49 korun se mi líbily. Já občas mám problém v Kiku s tím materiálem, takže musím hodně hledat, kolik čeho. Tady je 52% bavlny a byly teda příjemný, no, takže aspoň tak, protože něco tam je teda šílená umělotina. Vzala jsem skřipce takhle do vlasů, to je u nás stále nedostatek, pořád někde hledáme. Takže 49 korun 4 kousky, takový pěkný hnědý. No a vzala jsem tam ty 3 čtvrťáky, vzala jsem holkám stejnou velikost. Já věřím, že prostě jim to takhle sedne a bude. 49 korun, takže mám tady takhle dvoje. A jsou teda hezký barevný. Já mám pocit, že na té kameře to není tak pěkný. Ve skutečnosti jsou hezčí. Potom jsem tam vzala tyhle kraťasy, 134, 140 velikost. Ty nechám sárince za 49 korun. A ještě potom takový, taky stejná velikost a jedný pro Nalinku 146, 152 tuším, taky za 49 korun, takže takový nákupy, mám z toho radost. A potom jsem tam ještě u poklady nabrala tady ty sáčky, takový dárkový, jak se to jmenuje, organzové sáčky za 9 korun a je jich tam 5, takže to mi ne, 4 jsou tam, takže to mi přišlo takový hezký, to se vždycky hodí, takže mám tady větší a menší a byly teda za 9 korun. Tak dneska připravujeme na oběd sekanou. Tatínek připravuje. Tak, trošku konkrétně. Táta připravuje, trošku konkrétně. A vy jste nám psali v nějakým videu, že byste chtěli vidět postup, recept. Takže dneska se o to pokusíme. Jsem kameraman, ty jsi kuchař. Základní suroviny. Cibule, česnek, takže jednomletý maso, včera z Lidlu. Druhý mletý maso, takže toto máme vepřový a tady je vepřový a hovězí mix. Nachystaný stroj. Všechno tím prsty, projde. Jo, toto, tyhle všechny prsty projdou. A ten poměr? Dvě cibule? Dvě cibule, celý česnek, 4 brambory, taky malý. Paprika, řekněme 2 a 1 pálivou jsem dal dneska. Nebo jestli vám to bude chutnat, nevím. Toto je ta úzká, to je pálivá, to je kozí roh. Takhle taká.
Ale tak to není povinné to tam dávat. Ano, jenom ale jako tam mám tak dvě papriky, prostě takový ty hezky silný, šťavnatý, výborný. Ideálně domácí. Tak, skvělý, že máme domácí. Vlastně domácí brambory, že? Jo. A teď to všechno přijde do toho stroje. Teď to projede strojem. A vlastně ty brambory tam jsou na zahuštění. Ale dáme ještě strouhanku, a to až potom. Jo. Podle konzistence. Podle konzistence, jo. Takže už teďka, tady je to hrozně dobrý, už teď, takovej tataráček. Už teď je dobrý tatarák. Nic tomu nechybí, jo? Perfektní. Ani strouhanku asi bych tam neplácal moc. Mouku nechci dávat. Tak, nakonec dáme přece jenom trošičku strouhanky. Máme tady takový zbyteček. Tak zbyteček bylo. Zbyteček, ano. Se to tam. Ať nám to prostě drží, ať to nepokazíme. Byla by to škoda. Kolik těch nech surovín. Tam mě bude slyšet, hraje nám tady pokáč. To ani nepoznal. No, to se ani nepoznal, to se ztratí na takový množství masa. Takže kilo a půl masa, no. Pořádná. Nádherná. Namočené ruce, až to jde jako po másle. A jestli si tohle někdo zkusíte, tak nám dejte vědět, jak se vám to povedlo, jak vám chutnalo. Pošlete. Sdílejte na Instagramu. Ty jo, to je fakt dokonalý úplně. Takže budeme to pít na 170 zhruba hodinu. A budeme to kontrolovat. Je strašně důležité to kontrolovat. Rozmarin. Sůl. Sůl. Olivový olej. Olivový olej. A pak to ještě trošku posolíme. Aby to vypadalo jako echt. Dobře. A chutnalo ještě. Takže jsme to pekli nakonec na 160 stupňů. Ne na 170, jak jsme původně mysleli. Na 160 hodinu a půl, a když vám začne se kanát mavnout za tu hodinku, tak to prostě jenom zeslabíte. A fakt hodinku a půl to chce. No, takže takový je výsledek. A nevěřící Tomáši si mysleli, že nám praskne. A tady trošku jenom tady, takže skoro vůbec. Tak nemůže to být úplně dokonalý. Je skoro dokonalý. Jo, takže bude šťavnatá, protože toho moc nevyteklo. Tak, chystáme svačinu, máme úterý ráno, to je trošku blázninec, pečivo, ovoce a dám tam tuhle tyčinku, městej tyčinku, možná se to tam vejde. Tak jo, super. Nedej mi to, to je její hračka. A to si vytáhá. Půjče. Tak, paráda, vyšlo se to tam. Ale tak.
Takže si utrhneme rajčátka. Dáme si na večer s mozzarellou. Musíme ještě rychle pozbírat. Ještě tady uloupneme papriku. Holky si dávají do školy na svačinu. Ještě bude taky. Takže venku máme bouřku, toto je naše dnešní večeře. Períšek už je ti nějaký malej, že? Ahoj, já vám přeji krásný čtvrtek. Já jsem dneska v Olomouci. Teďka jsem přijela k Tesku, ale ještě předtím jsem byla na městě. Kvůli práci stavila jsem se v DM-ku, jo. Nabrala jsem tam nějaký vitamíny pro rodinu. Přáli si něco z DM-ka, vyloženě z DM-ka. Já ještě budu kupovat potom na Vánoce z Nature Can. Až tam budu mít zase 20% slevu, která bude platit i pro vás. To vám určitě připomenu v nějakým videu, nebo až to prostě bude aktuální. A nakoupila jsem tam, myslím si, že hezký věci. Tak nějak vím, co zhruba chtěli a co chtěli vyzkoušet, co si přáli. Jsem ráda, že jsem tam pořídila toto. Náhradní náplň na čistič skla. Je to čistič skla, doufám. Jo, teď jsem se úplně lekla. A já bych si koupila třeba z Lidlu, vy jste mi radili, ať si koupím třeba z Lidlu, že na skla je to dobrý přípravek, ale mně se to prostě nevejde do té koupelnové skříňky, jo, takže mám teďka od Klinu a ten je úplně skvělý, jednak fakt perfektně funguje, jednak je skladný, prostě šikovný balení, takže si to tam přeliju a tohoto tam měli za 20 a je to 333 ml. Výborný, měli tam něco podobného i na koupelny. Teďka tady to náhradní balení takhle jako hodně frčí. Vzala jsem tam tyhle Mivolis tabletky proti kašli s vitaminem C a se šalvějí. Ty jsou za 20, ty jsem vzala rovnou troje. Ještě nemám všecko jenom pro nás. A pak jsem si tam vzala, konečně měli tady tu zlatou variantu, ten deodorant spray bez aluminia za 30. Měli tam teďka už jenom růžovou a zlatou. Tak a potom tady ten lněný olej měli takhle ve slevě za 48,90, to jsem ráda. Z 65 má se spotřebovat během měsíce, což si myslím, že úplně v pohodě zvládnem, protože já tohle to vlastně dávám vždycky do salátu, do různého jídla, ale dávám to i Maggie do jídla. Vždycky takovou jako kapičku dvě. Vzala jsem antibakteriální pastu, tady tu jsme ještě neměli, byla za 25 a je navíc se zinkem. No a pak už nějaký doplňky stravy, třeba probiotika, měli za 150, myslím, 30 kapslí,
doplněk stravy s vitamíny, bakteriemi mléčného kvašení a inulinem, takže na podporu funkce střev a na trávení, takže jsem ráda, že probiotika má taky DM-ko, to jsem ani nevěděla vlastně, takže super. Mám tady omega 3, takhle kapsle, já už fakt nevím, kdy to stalo, myslím si, že kolem stovky všechno. Pak mám tady takový vitamínky od A do Z s postupným uvolňováním a je tam 24 vitamínů. 100 tablet bylo asi kolem taky stovky, něco přes stovku. A je to právě pro lidi nad 50 let, jsem tady viděla. Takže uvidíme. Nějaký hodně vitamínů. Pak jsem koupila takhle magnésko. To jsou cucavý kapsle, kde je navíc i vitamin C, vitamin B6 a B12. Jedno si asi nechám takhle na zkoušku. Myslím si, že i pro děti by to mohlo být fajn, ale nevím. No, není hodný pro děti a mladistvé, tak nevadí, no. Myslela jsem si, že bych to mohla vždycky dávat ráno holkám na cucání, ale není tady třeba od kolika by to mohlo být. Koukám vždycky i na to složení, snažím se vyvarovat těch umělých sladidel, což většinou tady ty přípravky prostě mají z DM-ka. Tak tady je sorbitol. No, víc mi vadí třeba ten acesulfam. K, tuším, že to je. A vzala jsem ještě vitamin D. A potom potřebuju do Lidlu. Sice jsem v Lidlu byla v pondělí, nebo kdy to bylo, v pondělí, ale potřebuju ještě nějaké věci, protože zase máme nějaké narozeniny v rodině a potřebuju ještě něco dokoupit. A dochází nám kafe a vím, že ho tam měli, já jsem na něho zapomněla. A ještě tady v Tesku půjdu do Actionu, protože Nelinka bude mít narozeniny, bude mít 9 a děláme společnou narozeninovou oslavu ještě s jednou kamarádkou, nebo vlastně holky, vlastně 2 ze třídy. Takhle jsme to nějak jako domluvili s maminkou, takže Nelinka bude slavit ještě s jednou holčičkou, až se do toho nezamotám, v Lanovém centru v Olomouci a já potřebuju dneska koupit pozvánky. Vím, že je tady v Actionu mají za pár kaček a jsou hezký. Doufám, že tam budou. Doufám, že bude i nějaký výběr. Takže ještě do Actionu potřebuju rychle sestavit. Já tady mám dneska nákup z Teska. Jsou to takové drobnosti, jo. Spíš, co mi chybělo, nebo co jsem v Lidlu v pondělí nekoupila, a nebo co neměli. Jako třeba tady ty moje oblíbené modré kuličky bez alumínia, které samozřejmě ode mě už znáte. Stojí 20 korun a jsou perfektní. A v pondělí měli vyprodaný, takže dneska jsem byla teda trošku v jiném Lidlu po cestě, ale měli je, takže paráda. Pak jsem koupila v Lidlu ještě 3 avokáda, měli za hodně dobrou cenu, myslím si, že za 13,90. Zubní pastu a tady ty pečený fazole, nebo prostě fazole v rajčetové omáčce. A tak to jsem vzala, ty máme rádi. Pak tady mám řecký jogurty, moje oblíbený z Teska teda, byly za 14,90 s kartičkou a tvaroh otučněný, už nevím taky za kolik, jestli za 15,90 s tou kartou. Mouku bakci měli, polohrubá mi došla a vracela jsem se ještě pro kafe do Lidlu, protože jsem tam taky potřebovala pár věcí. No, měli jenom už tady to Nescafe, ne takový to moje klasický červený, který mám radši. Ještě tady mám 2 okurky, no a co si přála rodina k narozeninám, tak je tady ten kofeinový šampon, ten už jsem taky dřív měla a myslím si, že je dobrý, když je pánskej. Teďka jsem se dívala, že tam mají nějaký novej, který je určený pro ženy. Ale nevím, porovnávala jsem to složení, přijde mi to skoro stejný, samozřejmě asi tam nebude takový to pánský aroma, ale za 40 Kč myslím si, že je moc fajn, bez silikonu, takže proti vypadávání vlasů. A pak ještě tady ten krém od Cien, noční, to teda nemám pro sebe, to mám pro rodinu, tak tady ty krémy jsou taky hodně chválený. Z Teska jsem ještě vzala tady tu salátovou ločinu, kterou už jsem asi měla. Ale řekla jsem si, že takhle do salátu s těma ryčátkama, s olivama, to může být super. Okurky, ještě paprika. Byla takhle úplně za super cenu 22,90, takže to dneska určitě dáme na večeři. A potom jsem tam vzala tyhle selský jogurty za 9 korun, 10 korun. Gazdovský selský čokoládový od Holandie. A pak jsem vzala hrušky, takový ten košíček. Nevím, kolik toho je, za 30 korun. V Tesku jsem ještě brala na lince obaly na knihy,
na ty pracovní sešity velký, takže takový barvy. Neměli tam vůbec takový ty klasický průhledný, tak jsem vzala aspoň tohle. A dneska jsem teda na sebe hodně pyšná, protože jsem byla v Actionu, který naprosto miluju. Strávila bych tam jako spoustu hodin koukáním, kocháním. Ale odnesla jsem si jenom jednu dekoraci podzimní a vlastně ty pozvánky na tu narozeninovou oslavu, kterou teda bude mít Nelinka. 9. narozeniny. No, neměla jsem moc z čeho vybírat. Tam ty motivy byly docela jako dost takový dětský, hodně dětský. Spíš pro děti menší, ale tak tyhle princezny si myslím, že budou fajn. A jedno to balení přišlo na 15 korun. Takže mám tam vlastně vždycky 5 pozvánek a 5 obálek. Takže jsem vzala to, je to balení, takže máme 15 pozvánek, 15 obálek. A tu dekoraci jsem si vzala jenom takovou obyč dýní. Byla poslední za 33 korun, neměla jsem vůbec čeho vybírat, což je možná dobře, protože pokud by tam byly 4 barvy, tak bych nevěděla, kterou. Takže tahle ta taková malá, decentní. No, jinak ty dekorace... Koukala jsem, přemýšlela jsem, že bych si ještě něco pořídila, ale asi to nebudu jako nějak přehánět. Mám tady jednu hodně starou dekoraci dýně, do toho se vlastně dá svíčka zapálit, vypadá to moc hezky. Mám to asi z Kiku, takových 10 let. Starý, ale pořád hezký, vždycky na podzim vytahuju. No, cítíš, že to je pro tebe, že jo? Tady zásobu granulí, pamlsku. Tak, vzali jsme úplně nový granule, protože jsme měli od paní chovatelky nějaký z Německa a mám pocit, že už ji úplně nejedou. Když se to nesmíchá s nějakou konzervou dobrou, trošku, tak mám pocit, že protože jsme měli fakt velký pytel. No asi něco jak tohle. Takže 12-kilový a vzali jsme teda Primordial značku. Vybrala jsem to podle složení, podle recenzí. Pak tady máme ještě nějaké konzervy a pamlsky. To jsem vzala taky takový mix. Nebudu úplně všechno ukazovat. Belcando, Ontario, Topstein, takový jako různý namixovaný. Marp a Carnilav. A tady máme ještě tenhle Pitch Dog. Super název, Pitch Dog. Kruh. Toto je 20 cm a měli jsme červený, který jsme objednávali poprvé a ten má 28 cm, ale potřebujeme spíš ten menší. Takže tohle a to je vlastně všechno. A ještě vám chci ukázat tu svoji stálici, podzimní dekoraci, kterou mám teda spoustu let a kupovala jsem ji, mám pocit Pepko nebo Kik, jo, nějaký takový levný obchod, 59 korun. No, ještě to mám ten lístek dokonce. A ona je to teda taková lucernička, takhle drží. Ale vždycky do toho dáme svíčku a užíváme si takovou tu příjemnou pohodovou atmosféru. A já mám pocit, že to vypadá fakt pořád stejně hezky. Já vždycky se z toho každý rok těším, až to vytáhnu. No a máme půlku září, takže už to tady mám taky. Dejte mi do komentářů vidět, jak řešíte podzimní dekorace, jestli si něco tvoříte, jestli nakupujete, jestli to máte opravdu až takový jako moc nazdobený, nebo decentně, nebo vůbec. Jestli vám třeba stačí jenom svíčka pro atmosféru, nějaký dobrý čajík, polštáře. Mám teda taky nějaký možná podzimní polštáře, vidíte? Tak ještě budu muset vytáhnout, ale asi jenom dva, takže nepřeháním to. Nebo jestli to neřešíte vůbec, tak taky dejte vědět, můžeme se navzájem inspirovat. Protože každý to máme jinak, že jo? Já asi víc určitě řeším tu vánoční výzdobu, ale tu podzimní jako... Moc ne. My ještě teda chodíme sbírat kaštany, šišky, takže uděláme si s dětma i nějakou výzdobu tady z těch přírodních vlastně zdrojů. Pak dávám ještě něco na dveře, nějaký věnec, takže budeme rádi, když se navzájem inspirujeme. Tak zatím se mějte hezky. Ahoj!